Připomínky k zápisu 25/2014. Já konstatuji, že nikdo nepodal k zápisu 2/2014 do jednacím řádem žádné připomínky. Bakalář Matěj Štětka dne 9.10.2014 podal připomínku k zápisu konkrétně k popisu bodu číslo 3 úprava rozpočtu 4/2014, kde se konstatuje, že bakalář Matěj Štětka podává protinávrh, jehož podstatou bylo zařazení výdajů i příjmů souvisujících s předchozím rozhodnutím přijetí dotace z operačního programu životní prostředí ve výši 3 274 000 Kč českých. Zápis 25/2014 byl schválen s připomínkou Matěje Štětky a zápis 2/2014 byl schválen bez výhrad. Přistoupíme k návrhu programu jednání. Já se domnívám, že jsme hodili hlasovat, aby to bylo jako formálně správně, tak o námitkách zastupitele vůči zápisu se hlasuje. My, dobře, konstatuji tedy tento stav. Rozumím, ale nemám s tím žádný problém. Kdo je pro to, aby zápis byl schválen s těmito připomínkami? Jak jsem jen citoval. Kdo je pro schválení těchto připomínek? 15, 0, 0.